prameny Ferdinandův, Karolínin a Rudolfův, dále Křížový, Lesní a Ambrožík. Mariánské lázně zakládá v bažinatém terénu, který patří klášteru premonstrátů v nedaleké Teplé, opat Reitenberg z podnětu klášterního lékaře Johana Josefa Néra. V roce 1808 vyrůstá první lázeňský dům. V roce 1820 vzmach lázní popisuje Johann Wolfgang Goethe. Šťastný a potěšitelný záměr, přísná realizace, činorodí řemeslníci, prozíravý a bdělý dohled. Sotva jsem viděl něco radostnějšího. Pro Goethe radostné dvojnásob. V Mariánských lázních studuje kameny, životodárné prameny, jichž v okolí vyvěrá na sto, a zamilovává se do Ulriky von Levetzow. My půjdeme za prameny. Náhorní plošina Slavkovského neboli Císařského lesa jsme v těžkých klimatických podmínkách více než 800 metrů nad mořem. Na jeho západě rozkládají se rezervace takzvané Kladské rašeliny, které tvoří zásobárnu vod pro mariánsko-lázeňské prameny. Na východě tento masiv protíná průrva říčky Teplé. Jsme na místě, kterému se říká Křížky. Tyčí se na Hadcovém suku, na takovém skalisku. Kříže tu někdo postavil v roce 1859 jako poděkování za vyléčení z těžké nemoci. Hadec tady vytváří zvláštní podloží, na němž roste rožec kuříčkolistý, což je endemit, ten neroste nikde jinde než tady. Kolem se rozkládá zamokřená úpolínová louka, kde roste také vřesovec. Celá oblast s rozlohou asi 4 hektary je národní přírodní památkou. Mnichov ve Slavkovském lese byl podle pověsti založen už ve 12. století v blízkosti poustevny neboli eremity, kde v skutku žili poustevníci. Proto se také původně jmenoval Einsiedl, česky poustevna. Jak ovšem vypadal třeba v takovém 15. století, kdy získal městská privilegia, to nevíme. Protože morovou ránu v polovině 16. století přežilo jenom 9 lidí a osada zanikla. V kryptě farního kostela svatého Petra a Pavla z roku 1725 je kostnice a mumifikovaná těla francouzských vojáků z 18. století. Za kostelem stojí klášter Sester de Notre Dame, který od 60. let minulého století slouží jako ústav sociální péče. Mnichov má hornickou tradici, ve středověku se tu kutaly stříbrné a cínové rudy, ale doly brzo zanikly. Více proslul těžbou a zpracováním hadce, tedy serpentinitu, z něhož brusiči v manufakturách na Mnichovském potoce vyráběli leštěné sloupy, balustrády, náhrobky, stolní desky, vázy i popelníky. V kostele je z hadce křtitelnice. Brusírny navštívil rakouský císař Ferdinand I., pruský korunní princ Wilhelm, pa i řecký král Otto I. Pro současné Mnichovany je ale slavnou osobností farář Václav Škach, který tu působil ještě před převratem za minulého režimu, byl tu vlastně ve vyhnanství. Skromný a moudrý muž navázal na Sijarda z 12. století a konal tu dobré skutky. On mě také řekl o Sijardovu prameni, který vyvěrá nedaleko odtud, prý je to nejstarší pramen živé vody v širém okolí. Vody ve Slavkovském lese zurčí všude, a to i v parném létě. Jak pronikají hadcovým podložím, obohacují se o hořčík, což je pro mariánsko-lázeňské vody příznačné. Zdejší hadce mají černou až takovou hnědou barvu a jsou protkány zelenými žilkami a skvrnami.
což pak hadce, ty já na rozdíl od jiných šutrů poznám hladce. Je! Rozvaliny Sijardovy kaple v údolí Mnichovského potoka. Sijardus byl podle pověsti saský rytíř, který tu ve 12. století při lovu zabloudil v hlubokých lesích. Zbědovaný, vyčerpaný, poštípaný divokými včelami a krvežíznivými ovády, slíbil Bohu vykonat dobrý skutek, když ho najdou. Modlitba byla vyslyšena, jeho druhové ho našli. Proto na tomto místě jako výraz díku nechal postavit tuto kapli. Často se sem vracel, až tu jednoho dne zůstal navždy a žil tu jako poustevník, který konal dobré skutky. Uzdravoval poutníky a pocestné, v čemž mu kromě boží přízně pomáhala taky zázračná voda, která vyvírá tady opodál. Podle pověsti byl pochován 90 kroků nad kaplí. U jeho hrobu prý stála také socha a rostla památná borovice. Pověst dále praví, že byl uložen v rakvi dřevěné, ta v rakvi železné, ta v rakvi zlaté. Nebo to bylo obráceně? Tak to je Sijardův pramen, nebo také pramen zázračné studánky, popisovaný v roce 1654 a krátce nazývaný jako svatá studna. Její voda hojila rány a léčila různé neduhy, a to zvláště o půlnoci, kdy sem sedláci hnali svůj dobytek a jak jsem se dočetl, omývali jej i sebe. Když jsem tu před lety byl poprvé, ještě tu nebyla žádná naučná stezka a my byli už hrozně utrmácení a honili nás divoké včely a kousali krvežíznivý ovádi. Bože, to my ten pramen nenajdeme. Vzdychli jsme a za chvíli v zarostlé louce stanuli u prohlubně, kde se jako oko zrcadlila hladina a kam se vešly tak dvě dlaně, aby nabrali vodu. To bylo tak úžasné napití, i když přírodovědec a ochranář přírody Pavel Řepa suše poznamenal. Pil jsem ve Slavkovském lese už lepší prameny. Slíbil jsem tehdy, že se sem vrátím, což teď plním, ale jestli tu zůstanu jako poustevník, to teda nevím. Rytíř a pozdější poustevník se jmenoval stejně jako významný premonstrátský světec svatý Sijard, opat kláštera v nizozemském Mariengardenu, který žil ovšem o století později, tak si je nepleťme. Jméno obou znamená smělý vítěz. V době reformace se kostelík zřítil, ale v jeho ruinách se prý zachoval starý obraz svatého Sijarda, kterému lid dal kolem roku 1600 název Starý sijardský obraz. Stal se základem poutního kultu, v němž byl kostel pak obnoven. Zanikl po josefínských reformách po roce 1782. Živá voda ale vyvírala dále, vodu jen tak nikdo nezakáže. Na informační tabuli je napsáno: lidé si vždy vážili vod tryskajících z nitra země, přinášejících osvěžení, sílu i uzdravení. Kdo se k vodám nebude chovat s úctou, stihne ho spravedlivý trest. Jsme nedaleko od loveckého zámečku, který si koncem 19. století nechal postavit kníže Schönburg-Waldeburg v tyrolsko-švýcarském stylu.
Rybník patří k rezervaci Kladské rašeliny, které zadržují vodu k asi 40 mariánsko-lázeňským pramenům. Tomuto místu se říká Kladská a vytéká odtud také voda do takzvané Dlouhé Stoky. Tu nechal v polovině 16. století vykopat Hanuš Pluch z Bečova, aby z vodnaté oblasti nad Mariánskými Lázněmi přiváděla vodu k četným hamrům, stoupám, důlním čerpadlům a pilám u Horního Slavkova, kde se těžily a zpracovávaly zejména cínové rudy. Obec Prameny má vodu přímo ve svém názvu. Má středověkou hornickou tradici, ale od konce 19. století bývala lázeňským městem. Tehdy se ovšem městečko jmenovalo Bad Zangerberg a mělo více než 2000 obyvatel. V jeho okolí příštily kyselky znamenité čistoty, jak v roce 1870 rozborem zjistil ve Vídni slovutný profesor chemie Vincenz von Klecinský, který zastával funkci soudního zemského chemika. V závěru svého posudku píše, v Čechách tak bohatých na léčivé prameny jest ve vínku pramenů jedna perla, dosud málo doceněná, která svojí hodnotou mnohé jiné, které nádherou svého okolí oslňují svět, tyto značně převyšuje. Tím míním skromný Zangerberg u Mariánských Lázní. Podle skvělého posudku se čekalo, že se investoři do lázeňství jen pohrnou. Nestalo se, proto se k založení lázní odhodlali 4 místní majetnější obchodníci, kteří ku podivu zbohatli na obchodování s chmelem. Lázeňský dům postavili v podobném stylu, v jakém je zámeček na Kladské. Lázeňský dům stával tady. Zbyla tu po něm tahle obrovská hromada rozdrcených cihel a kamení. Léčila se tu chudokrevnost, chronické katary žaludku a střev, katary hrdla a horních cest dýchacích i plic, nervové choroby, dokonce i sexuální nedostatečnosti a depresivní stavy. Do roku 1948 fungovaly lázně jako ozdravovna. Pak celou oblast zabralo vojsko, které v lázeňském domě mělo velitelství. Obec pustla, domy se rozpadaly, vývěry pramenů zarůstaly. Od roku 1967 tu byl domov pro přestárlé a v roce 1983 lázeňský dům vyhořel. Poslední pokus o záchranu v roce 1990 nevyšel. Jsme u zničeného Vincentova pramene. Zřejmě se tak jmenoval po tom slovutném chemikovi. Ještě před několika lety ho kryl tady altán. Jak píše Luděk Jaša v publikaci Prameny ztracené lázně západních Čech, za války jeho vodu zkoumali němečtí chemici a přišli na to, že ji lze skladovat i za vyšších teplot a po velmi dlouhou dobu. A proto, podle ovšem neověřených informací, ji tady stáčeli do lahví a posílali do Afriky na Saharu pro oddíly Rommelovy armády. To je vrt, který obci nic nepřinesl. A takových vrtů je v okolí dokonce 14. Jejich vody měly přinést obci nový život, rozmach, ba dokonce bohatství. Ale nestalo se. Obec měla smůlu na partnery, kteří to zkoušeli zřejmě s minerálkami a zkoušeli to zřejmě poprvé, takže nebyli tak zkušení v tomto oboru. A co byl hlavní problém, že ty vrty jsou uprostřed chráněné krajinné oblasti Slavkovský les a komunikace, které tady jsou, tak neunesou tu dopravu, která by byla potřeba k přepravě minerálky do civilizace. I přes velké dluhy, do nichž se
obec dostala, život tady nekončí a vy tu působíte jako takový ombudsman a vlastně snažíte se to rozvíjet dál? Tak ten dluh, jeho splácení je na 30 až 50 let i s tím, že by nikomu se nevyplácela mzda, ta obec by v podstatě fungovala na dobrovolné bázi. Scházíme se v hospodě. A řešíte, jak se uklidí sníh? A řešíme, co se sněhem, jakým způsobem tady budeme fungovat mezi sebou. My nepřestaneme žít a neupadneme do zoufalství, nebudeme lomit rukama, prostě žijeme dál.